Máte problém? Já bych do té vody nevlez. A jedu! Ty vole, Bčko, vole. Stůj. Kolik mám Bčko z mašiny? Jak včera, Láďa. Ale tamhle ani jedno Bčko tam nebylo. Jak je u vás, čím podal pěkně? To mě zapojilo. Mrdne znova. Ale to je zavřený, ne, tak toho. Jedu, chlapi, počejte, už to tam, za chvilku to tam máte. Chvilku. Ty krávo! Helmen, otoč to, ne? Pojďte to, ať máte body! Dojeďte, je vás málo.